Dorazili jsme do Valtic, jsme ubytovaní v apartmánu, teď si dáme velmi dobré víno a pak se půjdeme podívat na zámek. Řekněte, že to není nádhera. Takhle ještě po západu slunce krásně začíná být osvětlení. Jinak noční osvětlený zámek je úplně nádherný. Co tomu říká tady kolega? Co říkáš? Je to dobrý? Chlapec nemá slov, takže to je asi úplně vynikající. Tak tamhle je takový malý kopeček nahoru ke kolonádě. My ale jdeme na druhou stranu. My tady máme menší, ale o to prudčí kopeček. Takže jsem dost zvědavý, jak to zvládnem
až si nahoře nevypustíme duši. Tak jsme vylezli kopeček a jsme polomrtví. Takový krásný prudky. Akorát ten druhý na kolonádu by byl mnohem větší, že ta kolonáda je, doufám, tam krásně vidět tamhle nahoře vzadu, jak je tam parádní. Nemůžu popadnout dech. Tamhle za náma v dáli je vidět větrníková velmoc, Rakousko, kde jsme na hranicí. Je přímo tamhle Rakousko takhle. A je to jeden větrnej elektrárna za druhým. Prostě krása. Zase tak vysoko nejseš. Jsem vysoko. Včera jsme dali tamhle ten malý kopeček, dneska tenhle ten velký. Musím říct, že ten větší poměrně slušný zabiják. A asi toho lituju, že jsem naplánoval test tady tudy. Měli jsme to nějak obejít. Veď? Jo. Ne, už máme za sebou. Nehorší máme za sebou, tady je taky to dobrý. 23 km v nohách. Jsme našli v Úvalech nádherný pozemek, ten by se nám fakt líbil, sice u hlavní cesty, ale rovnou
se zdí vystavenou na zahradě a se sklípkem. To by bylo paráda. Vypadá dost dobře i rovnej. Líbil by se. Tady u Valech mají nádherný resort. S terasama, ubytováním, se vším všeli. Asi to bude pro takové VIP osoby, ale třeba do toho taky někdy dorostem, až někde na kardem prachy. Člověk vyleze prudkej kopec jako svině. A je tady napsáno Coffee, wine, beer a mají zavřeno. To je pech.